Už je těžký, co k tomu dodat, po té, co pan profesor to tak hezky všechno shrnul. Já si myslím, že opravdu nemáme příznivé podnikatelské prostředí, nemáme příznivé prostředí pro vědu a výzkum a tudíž nejsme schopni udržet vlastně kohokoliv v této zemi. Pokud tyhle ty dvě podmínky budou splněny, tak si myslím, že bude tady zůstávat spousta společností, bude vznikat mnoho startupů a tak dále. Když si vezmete, že Česká republika i v tom množství těch startupů jsme na tom chvostu a tady máme i tak úspěšné firmy, tak je to smutný. Takže za mě tyhle ty dvě věci. Hmm.